Následuje něco obdobného, ale si hovorácký krám a týká se to veřejného osvětlení v ulici Zamlín, nebo Zamlínem, v lokalitě Zamlínem. Pane Žení Suchové, prosím, ukrátce. To je vlastně ještě ta situace vlastně před započetím stavby, kde to má budoucí stavba a vyřízení věcného břemene. Bylo to v podstatě předjednáno nebo dojednáno i s ohledem na vstřícnost Jihomoravského kraje ve velice krátké době, takže ten materiál, jak je, nebo vidíte, že nebyl projednán v radě, ale je v podstatě v zájmu města, aby byl schválen, protože je nutný pro získání stavebního povolení. Díky. Jsou k materiálu nějaké dotazy? Zeptám se veřejnosti. Také ne. Hlasujeme tedy o schválení uzavření této smlouvy. Kdo je pro? Paní Fruka, co to vás? Tak, díky.